Here is getting swampy, and over there also we can see stagnant water, so that is also a problem for the community just by epidemic like malaria, you know. It is necessary just to plant different trees. Školka právě teď začíná pracovat. Čistíme 1,5 hektaru všech ploch, na kterých budou během příštích 14 dnů připraveny záhony, na kterých se začne sádět. Právě během období sucha musí začít produkovat a připravovat sazenice malých stromečků tak, aby byly připraveny na další deště. Co vidíme kolem sebe, je příprava a setí sazenic stromků na deště roku 2012. Děkujeme vám za přispění.